rozšíření manévrovacího prostoru a teď zkouší ty limity, kam to sahá. A zajímalo mě vlastně, nakolik jako právě ta institucionální složitost toho systému zabraňovalo třeba nějakému jako racionálnímu vyjádření toho, té české stavy, té české hry, která mi přijde, že je vlastně hrána asi docela jako zvláštně. Já jsem pod hlubokým vlivem, teď jsem zrovna dočet tu studii Linka Jičínského o České národní radě s tu samizdatovou publikaci a tam je, to je vlastně docela šokující, ta nepřipravenost té české strany na to, že tu hru nějak má hrát a nemusí samozřejmě hrát jenom férově, jenom federativně a já pán, ty pán, to se může hrát samozřejmě různě, ale přijde, že vlastně tady ani nějak nejsou jakoby mechanizmy toho, jak se ta česká hra má správně hrát. Děkuju. Na tohle myslím, že bude odpovídat víc lidí, tak vás tam řád začne. Skutečně kratičkou ilustrační poznámku, když se na koordinační radě občanského fóra někdo začal bavit o ústavních problémech, tak jak Zeman, tak Klaus říkali, proč se nebavíte o něčem důležitém, nezdržujte si. To je základ české hry. Kratiček Mekloška. Já jsem musel stručně dvě věci. Prvá věc je vztah slovenských poslanců a federálních. To bylo velmi zajímavé. My jsme těch federálních poslanců, které jsem měl na mysli, aj Slováků, ale i těch českých, nemali nějak za svoji. Prostě oni tam žili někde v Prahe, ani jsme tam neposílali nějakou jakoby, ty politické strany nějakých takých elitních lidí. Ale to bylo i opačně. Já si pamatám, jako Miša Varský, poslanec federálního zhromáždění, došel tam na VPN a hovoril nám, prosím vás, ale uvědomte si, že federální zhromáždění spolu s federálnou vládou přijímají také zákony, o kterých vy nemáte dumnostu. Prostě vy jste není schopný vymyslet zákon, který prostě o původě, alebo nevím něco, čo. Čiže to bylo, a to bylo i pravda, to zase ten národné rady, aspoň za našu, nevím, či by jsme byli schopni odrazu prostě se postavit tomu celému štátu a vymyslet zákony, které byly tak zásadní, jako přijímalo federální zhromáždění. A to jsme zase tak potichu uznávali. No, ale ještě jsem chcel povedať jednu vec. Za mnou chodil veľmi často Jaroslav Šabata. To bolo také príjemné, lebo on prišiel. My sme vždycky, ja som otvoril dobrú Slivovicu Slovensku a sme rozmýšľali o novej doktríne československej. No. Potom sme skonštatovali, že tá doktrína skončila ako tá Slivovica. Vypili sme ju a stala prázdna fľaška. Ale on prišiel, on v jednej chvíli navrhoval podľa mňa celkom zaujímavú myšlenku, ktorú sme mi neprijali. Že by se vytvorila konfederácia Benelusy jako Čechy, Morava, Slovensko. Nevím, či to tu zaznělo a či toto malo nějakým způsobem mohlo tu polarizáciu mezi Čechmi a Slovenskom přece nějakým způsobem vyrovnať a nájsť riešenie, které mohlo být vlastně priateľné pre každého. Tak nevím, či to tu zaznělo. Děkuji, Miroslav Výbor. Prosím vás, ta myšlenka, že by bylo zemské uspořádání Čechy, Morava a Slovenska, zazněla několikrát a zejména zaznívala z pozice České národní rady a řeknu, že zejména zaznívala samozřejmě z úst těch poslanců, kteří byli představiteli toho moravského svébytného politického tehdy hnutí, ale i poslanců KDU ČSL a byla široce diskutována, ale Fero, vždycky jak se docela striktně odmítnuta ze strany Slovenska. Takže ta myšlenka zemřela ještě v plenkách, v prenatálním stavu. Jenom ještě tady zazněla taková otázka, čemu, jestli ta institucionální složitost všech těch vztahů, dva republikové parlamenty, dvě parlamentní komory ve federálním shromáždění, jestli to nebylo příčinou komplikace těch vzájemných stavů, tak jste to, myslím, formuloval. No tak já si myslím, že ne. Že přes ty institucionální složitosti bychom se byli schopni velmi rychle přenést. Nakonec bylo tam, jak už správně dvakrát padlo, celá řada mladých 40-letých právníků, kteří ty procesy jsou vlastní, ale že to nebylo příčinou nezhod. To se třeba dá dobře ilustrovat na vzájemných vztazích, tady mohou posloužit osobní zkušenosti, třeba mezi KDU a KDH. Člověk by skoro řekl, že tyto politické subjekty by k sobě měly mít ideově velmi a velmi blízko. Zažil jsem
jedno jednání také v rámci jaksi snahy uchování federace, které dopadlo strašným způsobem. Ne, že bychom se poprali, to bylo samozřejmě velmi kultivované, ale já jsem si nerozuměl vůbec ničem. Ale vůbec ničem, pokud jde o tyhle otázky. A zažil jsem také naprosto výjimečné kontakty mezi Slovenskou národní radou a Českou národní radou. S výjimkou těch radů a zámku totiž žádné kontakty nebyly. To Svátka. No tak tu já počítám mezi hrady a zámky v Svratsku. Byly to Mílovy přesně řečeno. A prvně bylo to jsme na posprvě hozdě. No a Mílovy. Že tam byl hodinu hozdě. Dežal ne. Ne, já mám skutečně vzpomínku na to, jak jsem ještě s poslancem Kalvodou a s poslancem Hejskem vyrazil autem do Bratislavy, abychom projednali s poslanci ústavnoprávného výboru právě nějaký ten postup při tvorbě návrhu listiny základních práv a svobod, tak ono to nezačalo dobře, ta cesta, protože když jsme dorazili do Bratislavy, jsme netušili, kde je tam Slovenská národní rada, a poslanec Hejsek stáhnul okénko a zeptal se, kde je tady, prosím vás, Česká národní rada. Ten dobrý muž na chodníku řekl, máte štěstí, já jsem Maďar. A vysvětlil nám cestu. A když jsme dorazili do Slovenské národní rady, tak bylo patrno, že ač jak si to bylo předjednáno to setkání, že tam vůbec nikdo nemá zájem se s námi o čemkoliv bavit. Jo. Ale o čemkoliv. Možná to byla náhoda, možná to byla osobní nesympatičnost vyslanců České národy, aby jsme se sebrali a zase zběli zpátky. Bíle to byl dobrý, ta vzpomínka také, myslím, že to má. Děkuji, to je děkuji. Děká za žák ještě jednou. Já využiju toho, že jsem pamětníkem. Pan profesor Vichlík tady zmínil o našem výletu do Oxfordu, kde se v Oxfordu přední profesoři, včetně Timothy Gartena, Ashe a dalších, jako snažili vyřešit československý problém, což bylo docela poutavé. Zpátky jsem seděl v autobuse vedle Jana Černogurského, tak jsem se ho ptal, Jano, když přijde Slován do Prahy, za jak dlouho přestane být ozajistný Slován? On se hluboce zamyslel, řekl asi tak za půl hodiny. Děkuju. No já nevím, kdy byl ten bod, za nímž už nebyla jiná cesta než k zániku federace. To je možná spíš než pro pamětníky, tak je otázka pro historiky. Zdali vůbec v základech Československa ten rozpad už nestál. Jestli vůbec tento státní tvar byl schopen nějaké další existence v demokratických poměrech. To jako já nehodlám zodpovídat, ale myslím, že je to relevantní otázka. Byla jiná otázka, jak si já jsem chápal, co jako nám na politické scéně chybí. No co nám chybí, já bych řekl, že nejdřív nám byli vyvražděni Židé, potom jsme si vyhrali Němce a pak jsme si rozbili federaci. A to všechno nám chybí. To je můj názor osobní, nikoli vzpomínka, protože na ty první dvě události samozřejmě nepamatuji. Děkuju. Stavřák? Já teda nevím, jestli se paní kolegyně Rešová ptala, jako na to, co nám teďka chybí, nebo chtěla slyšet, jestli tam existovala nějaká, jestli existovala nějaká šance na té cestě. O šance já už netřeba rozprávat. Skôr to, co skutečně reálně objektivně sa ztratilo? Upřímně řečeno, já si myslím, že nic. Jo. To říkám zcela otevřeně. Z jednoduchého důvodu. Podívejte se, když je politika psychologizovaná, ona nemůže být jiná, než je psychologizovaná, tak jako pro Slovensko tehdy, až do toho roku 1992-1993, byl naprosto klíčovým politickým tématem, nebo tím tématem, který se používalo v tom zápase o voliče, byl nacionalismus, jinými slovy vztah k Praze. Jo. A jakmile byl vztah k Praze dominantní charakteristikou politiky, tak to nemělo šanci na řešení, protože pod tímhletím tématem všechny ostatní politické témata byly odstínem.
protože se nemohla strukturovat normální politická scéna, která by řešila otázky daní, která by řešila prostě standardní provoz státu, protože to bylo všechno zastíněné tímhle tématem. A tak jako si česká společnost neuvědomovala, co se v ekonomice děje pod pláštíky boje proti komunismu, a jako ovce ty lidi se dívali na to, co se tady odehrává, dneska se na to díváme sami už se zděšení, tak si myslím, že ty Slováci na tom byli podobně až do toho roku 1998, kdy prostě najednou předvedli obrovskou adaptační schopnost a předvedli, jako podle mého názoru to byl tvrdě zaplacená vynikající výkon od těch tehdejších vlád, které prostě Slovensko přivedli na naprosto standardní evropskou cestu. A v mnohých ohledech já musím říct, že mi připadá, tak jak se jdou Slovensko víc pozdálí, že v mnohých případech to dělají líp než my. Je celá řada slovenských zákonů, které jsou odvážnější, které jsou přesnější a jsou prostě jako pomáhají tomu. Například řešení otázky korupce je v tom Slovensku dál než je Česká republika. Takže si myslím, že já jsem osobně přesvědčený, že bez uříznutí tady toho dominantního politického tématu to řešení té situace v rámci společného státu nemělo řešení. Proto si myslím, že bychom to měli vlastně koncedovat. Děkuji, ještě Zdeněk Jišinský. Já jsem si ještě chtěl říct k tomu, když jsem hovořil o té parlamentní kultuře, tak myslím, že v době toho federálního shromáždění tady byla jistá výhoda nebo jistá možnost učit se parlamentní kultuře v tom směru, že to byly minimálně tedy dvě strany. Redukuju to v této souvislosti na dvě strany, které tady spolu museli žít, společně pracovat a hledat řešení. A v tomto směru to byla opravdu škola hledání konsenzu, která ve většině věcí se řešila pozitivně. Byla tady spousta složitých otázek, ústavně právní vzdělání, rozdělování ty ústavní konstrukce, vlastnictví a tak dále. Dokázali jsme se dohodnout, já myslím, že nebylo nevýznamné v tomto směru. To, že tady byly dva různé subjekty, když to vedu, které spolu nacházeli, zkoušeli najít společný modus vivendi, já myslím, že bylo velmi podstatné. Takže to je ta první poznámka, druhá poznámka k tomu, co říkal Jana Rešel, aby to formoval trochu jinak. Myslím si, a teď už myslím, asi všeobecně se spíš zhodneme v tom, že oddělení bylo nezbytné, ale jak už to bývá, nic není jenom pozitivní, má to také své stínější stránky a osobně myslím, že stali jsme se provinciálnější, než jsme byli předtím, když jsme žili tedy jako Československo s dvěma národními subjekty, které museli hledat svůj způsob koexistence a hledět tedy nejenom z té českomoravské kotlíny, ale trošku širšího geografického rámce. Takže to jsou, myslím, momenty, které taky nelze přehlížet. Kratěš, já se pamatám z těch rokov, začátku, po 89. Asi Československo bylo dominantou krajinou tohoto středoevropského prostoru. To mi hovořil prezident Goebbels, že on sice takisto disident a dostal do životí, ale že tou rolu, kterou byla dneska Havel, že prostě tu nemůže dosáhnout. Vím, že rakouskí lidovci, prostě András, Kohl, Busek, nám hovorili, že či by se přece nějakou u Pražákov neprihovorili, teda u Čechov, v české politické garnitury, že jich velmi ignorují. Prostě Rakušania mali pocit, že Češi ignorují Rakusko a že tím pádom prostě se dostávají reálně trošku na vedlejší kolej. Čiže to Československo bylo nové lídrom a bylo velmi silným pojmem. Já mám pocit, že to skončilo teraz. Tak už to skončilo v tomto směru. A tu středoevropskou prostoru nehrá tu rolu, kterou hrál Čechy a Slovensky. Děkuji. Jiří Sluk. Já bych se chtěl zeptat pana Jičínského, on tady už dopoledne použil, nebo řekl, my jsme chtěli parlamentní demokracii.
což je asi nespochybnitelný, ale mě by zajímalo, jestli se v disentu debatovalo o tom, co je ta parlamentní demokracie a jakým způsobem ji eventuálně dosáhneme. To je jeden centrální pojem parlamentní demokracie a druhý centrální pojem je přechodné období. To bylo prostě nějakým způsobem vymezit to období od zvolení Václava Havla do těch prvních svobodných voleb, protože tady se vlastně začaly, řekněme, dost chaoticky určitý procesy, které pak poznamenávaly ten další vývoj. To jsou teda dva centrální pojmy, které mě zajímají, parlamentní demokracie a přechodné období. Pak jsem se chtěl zeptat pana Sládečka, ještě na něco otevřít budeš, takže možná pozdět. Tak té první věci byly, řekl bych, určité obecné úvahy, které jsme vedli v rámci takových těch přátelských schůzek, o kterých taky píše ten Pavel Rychetský, co se diskrétní zóně, jsme uvažili o tom, jaká by mohla být koncepce nové ústavy, protože tehdy oficiální moc přišla s tím návrhem. Já jsem osobně neznal, prostě bylo to jaksi známo, že se teda má pracovat na této jediné ústavě, takže to nás vedlo k tomu, že jsme jaksi o těch otázkách začali uvažovat a jaksi diskutovat, ale nějaké, jak bych, definitivně v formě to nedospělo, to potom našlo výraz v tom návrhu ústavy, který připravil na základě těchto diskuzí a ještě ve spolupráci s některými kolegy Pavel Rychetský, aby Občanské fórum mělo určitý dokument. Ale jak on píše, prostě o tom se nedalo. Nedalo se to předložit jako základ pro jednání, protože slovenská strana se toho neúčastnila, čili nebylo dost možno jednostranně navrhovat ústavu pro federální stát. Takže to je stručně této první věci. A pokud o tu věc, vidíte se, ten problém byl v tom, že spousta těch věcí šla velmi rychle. A jakmile potom 17. listopadu se tady uvolnil ten politický prostor, tak jste musel počítat s tím, že vedle určitých záměrů, které to Občanské fórum mělo, na kterých se dohodlo i spolu s VPN, se začnou projevovat různé jiné jaksi tendence, které se daly snad tehdy zvládnout, ale nedaly se ani předvídat a nedalo se ani dost dobře říct, jaký to bude mít společenský ohlas, takže to už je pro takové spontánní procesy, po mém soudu je jim to imanentní. Můžete reagovat jenom potom, když se to stane. Děkuju. Adela Jurečová. Já ještě trochu v podobném duchu, jako se ptala paní kolegyně Ryšová, myslíte, že byste zkusili nějak formulovat jakoby vztah té dynamiky vývoje československého problému a ekonomické transformace? Zajímá mě to, já si samozřejmě nějak představuju toto vyhrocování pozice slovenské třeba v úsledku té transformace zbrojního průmyslu, to je jakoby známá věc, ale i naopak, jak moc vlastně to československé vyjednávání prostě zhasínalo právě to světlo nad privatizací, nad přípravami scénáře ekonomické reformy, jo, zakrývalo to, nebo jakoby zamžilo to nějak vaši pozornost pro ty hospodářské transformační věci. Ta odpověď bude pravděpodobně trochu překvapivá. Podívejte se, jednání v Rinčátských Teplicích, který mělo z hlediska budoucího vývoje jedna z klíčových událostí, tak bylo vedeno panem Kučerákem z pravicových pozic. Kučerák na to jednání přišel s přesvědčením, že Česká republika nebude schopna postupovat v pravicové reformě tak rychle jako Česká republika, požadoval ty kompetence pro to a takhle byly dohodnuté. Slovenská republika bude rychlejší. Ano, že Slovenská republika bude rychlejší. A ten požadavek na ten masivní přesun kompetencí na Slovensko byl motivovaný představou, že Slovensko bude schopný dělat jakoby pravicovou liberální politiku než Česká republika. Jako, čili pozor tady jako představa, že od začátku byl naimplantovaný nějaký jakoby federální model, který byl nucený Slovensku, který ho nechtělo
pak ty důsledky, samozřejmě, jakmile se ty důsledky dostavily, tak už se to prostě převekcovalo, ale ty základní východiska byly mnohem pestřejší, než je jenom to mluvě. Děkuju, paní Řekni Bložko. Často nám vytýkali, že příliš zdůrazňujeme nebo příliš dáváme do hry fenomén Mečiar. Ale ten fenomén Mečiar v slovenském vývoji zohral název, vlastně obrovskou rolu. Jednak nějak odpovědá si tomu historickému archetypu vodců, který vlastně Hlinka, Tiso, Husák, Mečiar a podobně, teraz Fico. Vlastně to nějakým způsobem to Slovensko potřebuje, tyto typy lidí. Čiže on to strhol na seba a vlastně okolo něho se potom odohrávali věci a to nebylo jakože změna pohledu na štátoprávné usporiadanie. My jsme skoro viděli, že on byl z začátku federalista, ale my jsme skoro potom viděli, že s ním se nedá dohodnout. Čiže nakonec aj ten rozpad štátu asi byl způsobený tím, že s ním se nedal na ničem dohodnout. Že prostě to jeho prístup byl naprosto chaotické. Ty si povedal 8 prístupov, ja si pamätám 5, že mal alternatívu a to jedno. Tam říkali Ruska, nám říkal 8. 8, tak oni mali 8, ale nebol schopný sa dohovoriť. No do toho prišli, toto ďalší moment, ktorý je znovu nejakým spôsobom súvisí s tým nejakým založením Slovenska. Proste to nie je tak racionálna diskusia ako gesto, ako istá akcia. Darom sme vysvetlovali, že zbrojný priemysel v 80. rokoch začal upadať. Haver povedal tú jednu nešťastnú vetu tam, že treba to premeniť. A to zostalo do dnešného dňa. Tak ako Černohúskému zostalo, že proste rozoberal družstvo a podobne. Čiže tá atmosféra nebola proste nejaké racionálne diskusie. To boli gesta alebo slova, ktoré potom rozhodovali o dejinách. No, takto sme nejak založení. Takto to išlo. A samozrejme ten sociálny rozmer, ja už som to spomínal, keď ten Čalfa spomínal, ten je stále, tak ako je teraz Robert Fico vyhral voľby znovu s tým heslom, chceme istoty, proste pre ľudí istoty. Čiže ten tam je dominantný. No. Súvisí trošku aj s tým, že naozaj to smerom na východ Slovenska to zniesenie obyvateľstva je veľké, že tá nezamestnanosť je obrovská. Ďakujem, prosím, budete Čalka. Keď bola tá ekonomická otázka, tak ma napadlo, že v tej dobe bol taký slogan po Slovensku, že každý chlap má svojho vtáka, iba Klaus má kučeráka. A chcel som vám povedať toľko, že tu stále počúvam len výhody, ktoré boli rozdelením štátu. Ja neviem, asi som žil niekde inde, ale ja som pracoval v Dome slovenskej kultúry a prichádzal som do styku s ľuďmi a my sme napríklad zrazu z večera do rána sa stali menšinou. My sme si neželali byť menšinou. A teraz nikto z nás nevedel, aký bude vývoj. Či bude 38. rok naopak. A bolo treba, keď sme chceli tu žiť a mať české občianstvo, vyviazať sa zo slovenského občianstva. A tam sa stratilo dneska aj tých asi tých 150 000 Slovákov, ktorí povedzme pri sčítaní ľudu už nikdy sa neobjavili, pretože keď sa vyviazali, tak už aj keď za Zemanovej vlády Peter Uhl vybavil, že sme mohli mať dvojaké občianstvo, tak už väčšina z nich o tom nejavila záujem, lebo si povedalo Slovensko nás ako nechalo. Viete, tu nám nedostanete kúpiť jedny slovenské noviny. Keď chcete mať abonovaný nejaký časopis, tak si to nemôžete dovoliť, pretože to porto je tak drahé. A v jednom štáte to bolo niečo úplne iného. Došlo k určitému ochudobneniu. Darmo sa hovorí, že skvelé slovenské divadlo tu náje, ale tie ostatné veci, ktoré nemajú možnosť mimo pražskí alebo mimo brnenskí ľudia vidieť, neviem. No, ja som mnohé straty zaznamenal pre mňa samého a myslím si, že taký marazmus, aký je ako na Slovensku, tak tu v tom 92. roku tu nebol a som presvedčený, že keby bola trpezlivosť, to znamená tie 4 roky a nie 2 roky, určite by sa dali nájsť riešenia. Dneska je všetci posudzujú len z toho hľadiska toho východiska. Tu nejde o to referendum, ale tu sa dalo možno robiť aj iné veci. Tak len na margo. Ja
moc děkuju. Moje slovo už bude jenom končící a loučící. Děkujeme domácím za vlídné přivítání a poskytnutí těchto prostor. Děkujeme pamětníkům ze všech institucí, které se podělily na rozdělení Československa, na bývalým domácím za komentář, bývalým národním radám za to, že tak zajímavě se zhostily role těch druhých. Čekali jsme, že ta debata bude dobrá, ale byla výborná. A je to zásluha právníků všeho věku i ostatních profesí a diskutujících. A tímto vám za organizátory velice srdečně děkuju a loučím se a končím.